strojů, rojná kříle nese smrt, hrůzy zdroj. Bojí se všichni, i ty se bojí, když padají bomby, začal boj. Tohle ta válka, co tudy neutuchá, tohle téma nevyčpí, nikdy nevyprchá. Dneska tady mín, zítra tamhle boj. Z mraku vyletěl zlověstný roj, letí kolem země stále dokola, kde včera byla pohoda, dnes je pohroma. A konflikty na světě propukají jak sopky, zůstanou po nich jen hromadní hrobky. Ale zamysleme se nad podstatou těch svárů. Mamon moc, kurvená víra Vatikánu. Zašív, když stojí nějaký zakomplexovaný debil, fanatický magor, co to nakonec nepřežil. A proto nevěř nikomu a myslí vlastní myslí. Ať si o tom dobře, co chce, ať si o tom myslí. Chci normálně žít a vychovávat děti ze svýho živobytí. Já nechci mít světí, jenže kouku nahoru, mám pocit, že něco letí. Další ztráty na život je další nevinné oběti. Obloha potemněla, nic dobrého nevěstí. Někdo chce žít v míru, jiný hrozí pěstí. Ja! Na nebi se objevil strojů roj, na křídlech nese smrt, hrůzy stroj. Bojí se všichni, i ty se boj. Když padají bomby, začal boj.